Když jste vědec, tak neděláte jenom výzkum, ale i spoustu věcí okolo. Vede to přes časovým hodinám, vede to k tomu, že člověk píše neustále projekty, které mu nevychází, protože věda je podfinancovaná. Tady jsem si dovolila krásnou citaci Václava Hořejšího, který je ředitelem jednoho biomedicínského ústavu Akademie věd a jinak také profesor, tuším, něčeho lékařského, než jsou teď jistá na Univerzitě Karlovy. A ten v podstatě konstatuje, že vlastně většina těch financí, které v minulých letech šly na ten základní vědecký výzkum, se z toho státního rozpočtu přesunula na výzkum aplikovaný. A výzkum aplikovaný spočívá v tom, že vždycky musíte spolupracovat s nějakou firmou, aby jako ta ekonomika z toho měla ten užitek. Problém je potom ten, že to vede k tomu, že z těch státních dotací ten soukromý sektor částečně žije taky. Jenom vlastně tímhle slidem chci ukázat, že uživit se jako vědec v současné době není úplně jednoduché a musíte žádat neustále o nějaké granty a ty grantové agentury jsou celkem podfinancované, aspoň v České republice. Další věc, z které mám často pocit, který tady se připadnuje tady ten pán, je to hodnocení vědy. Já to tady jenom zmiňuji k tomu z toho důvodu, protože se vlastně chci dostat jako k diskuzi, jak vědec nebo vědkyně může spolupracovat s veřejností, protože klimatická změna je věc, která se té veřejnosti samozřejmě také velmi týká. Když se podíváte na to, za co jsou hodnocení jedna konkrétní věci, ale potom i celé ústavy, tak tady nikde nevidíte spolupráci s veřejností. Tam jsou granty, aplikovaný výzkum, manažerské aspekty, výuka, studenti, všechno možné, zejména články, to je taková mantra jako současná, to je takzvané excelentní vědy, to je zaklínadlo zase Evropské unie, ale nikde v tomhle nevidíte spolupráci s veřejností. V lepším případě nějaké popularizační aktivity, jako za to dostanete malé bezvýznamné plus, ale jinak v tom veřejnost vůbec nefiguruje. Takže když to zhrnu, vědec je obvykle celkem přepracovaný, pokud má vůbec jako ten pocit, že by s to veřejností mohl něco dělat, tak na to nemá většinou čas. Takže když za ním přijdete, že chcete, aby spolupracoval s veřejností, tak většinou reaguje docela nerudně. No ale naštěstí už se začínají ozývat hlasy v České republice, teda zatím je to dost v zárodku, že tohle není dobrý stav, že je potřeba na tom něco změnit. A pokud v dnešní době vlastně, hlavně zase v té České republice, dochází nějaké interakci věda, společnost, tak je to takový ten monolog. Vědec něco vymyslí a jde vysvětlovat té veřejnosti, co skvělého vymyslel, pohoršuje se, že tomu veřejnost nerozumí, občas tomu rozumí, tak je vědec rád. Nicméně je to všecko jednostranné. Cílem je mít ten dialog nebo ideálně spolupráci obou stranou, takže to neznamená jenom to, že vědec bude vykládat to, co vymyslel a co je nejnovější poznatek, ale že i ta společnost řekne, co by mohlo vymyslet a co by teda jí jakoby zajímalo. A na to nejsou vůbec nastavené nějaké pracovní mechanismy, komunikační kanály a vlastně celý ten systém, jak ta věda teďka funguje, například viděli jste to hodnocení, prostě na tohle není nastaven. Takže jako vlastně předpokladem, aby jsme se dopracovali tady k tomu kýženému obousměrému spolupůsobení a spoluovlivňování se navzájem, je vlastně jednak změna vnímání vědy jako takové. Ona ta věda jako z pozice té své autority jako jedná dosti jednosměrně v současné době. Druhá věc je, jak už jsem zmínila, tu vědeckou excelenci, což je současné opravdu zaklínadlo té Evropské unie, protože v rámci té globalizace, když vlastně veškerá ta levná pracovní síla z východu nám bere ty pracovní místa, tak se skloňuje pojem znalostní ekonomika. Takže se máme živit znalostmi. Nicméně do těch znalostí, do hodnocení vlastně té excelence té vědy jako spolupráce s veřejností není vůbec zahrnuta, takže by tam měla být zahrnuta. A ten vědec nebo vědkyně by měly být i pozitivně hodnoceni za to, že spolupracují s veřejností, takže by to mohla být jedna z dalších položek v jejich CV. A nemělo by to být něco, za co musí na svých ústavech kolikrát bojovat, anebo to nějakým způsobem kamuflovat. To mluvím o svých zkušenostech z bývalého ústavu, tam se to opravdu musela kamuflovat tyhle aktivity. Na tom současné možná naštěstí.
Z jedné jako evropské publikace jsem si přeložila, to je moc pěkný obrázek, a tam v podstatě jako my se můžeme bavit o tom, jak ta spolupráce, interakce věda společnost vypadá v současné době a jak by měla, nebo jak si spoustu lidí, kteří jako tenhle dokument vymysleli, jak si myslí, že by mohla vypadat v budoucnosti. A z České republiky na vzniku vlastně tohle dokumentu, tohle obrázku spolupracovali kolegyně ze Sociologického ústavu Akademie věd, ty jako k tomuhle produkují celkem zajímavé materiály. Jde o to, že vlastně společnost se v současné době vnímá velmi monoliticky, vnímá se velmi jakoby institucionalizovaně. Já když slyším na mezinárodních konferencích, že někdo spolupracuje ze society, tak se tím myslí takzvaný decision makers, a to je politika, business, finanční sektor. Což mě teda celkem to slovo decision makers jako docela irituje, protože ta veřejnost, občanská sdružení, já nevím, odbory a podobně vůbec nejsou braný jako decision makers, jo? To už jenom se člověk podívá na ten slovník. Takže jedna věc je, že musíme trošku začít jinak vnímat tu společnost a posunout se vlastně k tomu, že ta společnost je diverzitní, jsou tam různé souvislosti, jsou tam různé kontexty a je to něco, co prostě není definované jenom institucionálními procesy. A druhá věc je taky ta, že prostě věda, která si sama o sobě často myslí, že je objektivní, a tak by měla trošku z toho svého asi piedestálu lehce sestoupit a nebrat se jako něco vyčleněného, objektivního z té společnosti, ale nýbrž jako něco velice hluboce propojené z té společnosti. Tohle je běh na dlouhou trať, ale mně se ten obrázek líbí, takže já jsem si ho dovolila přeložit. Tak. A vlastně to, co ten obrázek tady naznačoval, to je to prohloubení hlavně toho dialogu a ta diverzifikace jako celých těch procesů. Už jsou jisté koncepty, které zejména na západě fungují, které se tady tímhle jakoby řídí a které vedou velmi zajímavým závěrům a poznatkům. Jedno jsou takzvané vědecké dílny. Na západních univerzitách už celkem běžná věc, v Holandsku už to má skoro každá univerzita. A je to vlastně záležitost, zejména těch univerzitách, je to jakýsi malé oddělení na té univerzitě nebo tak, které sbírá podněty od různých hráčů té společnosti, může to být nevládní organizace, může to být různá zájmová sdružení, odbory, sdružení nájemníků, cokoliv takového. Tady někdo prostě přijde a něco ho zajímá. Velmi hezký příklad byl v Holandsku řešený, že přišli obyvatelé nějaké obce, kde se jim postavili větrné turbíny a oni měli pocit, že tam obtěžuje hluk a kdykoliv někdo z hygieny došel a změřil to, tak ten hluk byl na normální jako úrovni, takže prostě nedošlo k žádným opatřením, ale ti obyvatelé furt měli pocit, že je to ruší, takže šli tam, jestli to bylo v Groningenu, na oddělení, na nějakou katedru fyziky atmosféry nebo něčeho podobného a jeli se s těmi věci ten hluk měřit a zjistili, že vzniká jenom za určitých meteorologických podmínek, takže jako atmosférický fyzik byl nadšen, že něco objevil, udělal si impaktové publikace, někdo si na tom udělal doktorát a místní obyvatelé byli rádi, že teda vidí, z čeho ten hluk je, a potom tam došlo opravdu k těm praktickým opatřením hygienickým, aby se ten hluk snížil. Takže tady je ten postup, že opravdu někdo přijde, zadá podnět, vědecká dílna vyhodnotí, jestli je to teda kompatibilní nebo vědecky realizovatelné, a potom se tady tyto záležitosti řeší a většinou, aby to nebylo finančně náročné pro toho klienta ve formě studentských prací, takže z toho potom jsou bakalářky, diplomky a dizertačky. To je jeden z těch konceptů, které na západě už celkem zajímavě funguje, vede opravdu kolikrát k zajímavým výsledkům. A věc, co se teďka skloňuje ve velkém, je i genderově specifická věda, protože spoustu jevů, které my zkoumáme, klimatické nebo globální změny tuplem, mají velmi zajímavé genderové aspekty, ať už se týče životního stylu, který u mužů a žen v řadě zemí je rozdílný v průměru. Týká se to stravovacích návyků, náchylnostem k různým nemocem, ke znečištění životního prostředí a podobně. Takže situace, kdy vlastně řešíme různá adaptační nebo ty mitigační opatření, tak nemůže brát člověka, člověk rovná se muž, jak se to často bere v různých studiích, ale je potřeba opravdu rozlišovat žena a muž, protože to chování těchto částí populací, zase říkám v průměru, je celkem odlišné. A to potom může vést jednak teda
ke zlepšení těch opatření a ke zlepšení těch vědeckých výsledků. Zase je to atraktivní jak pro společnost, tak pro ty vědce samotné. Tak. Teď jsem se ještě dovolila vybrat tři projekty našeho ústavu, zase bych to přenesla trošku do nějaké praxe. V každém z těch projektů nějaká ta interakce s tou veřejností probíhá, ale je to zatím ve většině těch projektů spíš to je v té první formě, v tom monologu, kdy vědec něco vyskoumá, pak to vlastně šíří mezi dotyčnou veřejnost. U projektu Interklim se jedná vlastně o česko-saské pohraničí, tam je to zase, ten projekt se mně líbil zase z toho důvodu, že tam že vede ke zvýšení té přeshraniční komunikace, že jo, v rámci těch Sudet, takže to má zase jiný jako zajímavý kulturní aspekt, nicméně vlastně se pro ty zájmové skupiny z oblasti zemědělství, vodního lesního hospodářství a podobně vytvářejí různé projekce klimatu do budoucnosti, což ty lesníky a podobně zajímá na obou stranách hranice, protože hranice je člověkem vytvořená záležitost, že jo, není to přírodní záležitost. A tady se vlastně jedná o úplně jednoduchou diseminaci těch výsledků mezi populaci místní. Co je o hodně zajímavější, je projekt dohromady s Mendelovou univerzitou Intersucho. Tam si můžete najít na webové stránky www.intersucho.cz. A to je zase cílené na zemědělce a lesní hospodáře. Tam se vlastně každý týden objevují nové prognózy sucha a vliv toho sucha na vegetaci. V současné době není vegetační období, takže to tam není, nicméně to sucho, tohle je myslím týden nebo dva stará mapa. A zde už ta veřejnost nebo ti experti z řad zemědělců vystupují v takové jako vytvořivější formě a to, že tam je takový pěkný webový formulář, kde vlastně ti vědci provozující tento portál je vlastně žádají ty zemědělce každý týden o vyplnění jednoduchého formuláře a už tyto jakoby laické informace výrazně potom vstupují jako hodnotné informace do tady těchto modelů, z kterých potom se každý týden vypočítávají tyhle mapy. Takže tam už jakoby ta veřejnost nebo experti z určitého odvětví vystupují ve tvořivější formě. A třetí, to je sociologický projekt, evropský, tam ten se vlastně snažil nějakými novými metodami, různě řízenými dialogy a podobně zahrnout tu veřejnost jednak do tvorby různých lokálních adaptačních opatření, třeba v severním Německu proti zvyšování hladiny moře, že jo, tam různé na pobřeží opatření. A nebo dělá tady v Česku, se prováděl třeba názorový průzkum mezi pěstiteli chmelu, to je docela zajímavé, co si pěstitelé chmelu myslí, kdo by měl být u nás odpovědný vlastně za iniciaci kroků na ochranu jejich hospodářství před možnými negativními dopady klimatických změn. Z větší části si většina lidí myslí, že by to měla být vláda, z menší části pojišťovny, o něco méně tam vidí tu lidi vlastní zodpovědnost. Tak. Projekty to jsou zajímavé, ale oni mají jednu velkou slabinu a to je to, že jsou všechny projektově financované. Takže když si zadáte, nebo když vymyslíte reakci na grantovou výzvu z Evropské unie nebo MŠMT, vy vlastně můžete si vymýšlet jenom ta témata projektu, na které jsou vypsané ty výzvy. A často to jsou výzvy velice zajímavé, já to nechci vůbec popírat, ale nicméně ty výzvy vznikají, ty témata těch výzev vznikají za interakce vědců, průmyslových lobbystů a politiků, oni vůbec nevznikají nějakým férovým demokratickým procesem, na kterým ta veřejnost by participovala. My jsme teďka podávali jeden projekt evropský, my ten projekt sami ho potřebujeme, je to super, ale jako ta výzva byla celá na tenhle projekt přímo napsaná, tam vůbec nikdo v té soutěži se neobjevil, protože tam už bylo ustavené konzorcium předem, jo. Takže my budeme rádi, když to dostaneme, ale jako s nějakou demokracií to moc společného nemá. Takže jako za obsahem těch grantových výzev je velký lobbyismus a veřejnost tam figuruje úplně minimálně. Tak, abych se ještě trošku víc radikalizovala. Já to tak slyším ve vlastních kruzích a možná se tak prezentuje i v médiích, nevím. Je prostě taky ten názor, že věda je objektivní, když se věci na něčem zhodnou, že v rámci IPCC, tak to bude naprosto skvělý průlom. Politici se tím začnou řídit, průmysl se tím začne řídit, no a vidíme, že se to neděje. Takže taková ta teorie, že prostě to vědecké poznání je naprosto klíčové pro řešení problému klimatické změny a globálních změn,
si myslím, že není úplně relevantní tahle teorie. Ta věda si myslím, že roli má důležitou, ale jako částečnou, není to prostě řešení. A ten argument vlastně té objektivity vědy jako takové je taky velice často zmiňovaný, ale věda není objektivní, vědu tvoří lidé a každý do toho vnáší něco svého. Jsou různé metodologie, jak se té objektivitě přiblížit, ale není to nic zhůry dáno. Takže existují naprosto radikální kritici, kteří tvrdí, že vlastně ta věda, že poptávka, co ta věda vlastně řeší a jak to řeší a co z těch výsledků pustí ven a co si zatají, že to velmi řízené sociálními a ekonomickými sílami společnosti, jo, že i v té vědě, která má být nezisková, aspoň ta základní, a která prostě by měla být objektivní, že tam i ta ekonomika hraje velice silnou roli a často velmi neblahou. A pak se můžeme ptát vlastně, jestli na ty výsledky lze spoléhat. A další věc je ta, že vlastně bavíme-li se o globálních změnách, tak my pořád vidíme tu naši vědu, západní vědu, jako takovou tu, co opravdu je schopná vysvětlit celý svět. Ona není. Ona, že ona je produktem té západní civilizace, pochází to vlastně z antiky. A je to jenom jeden z mnoha systémů, jak ten svět kolem sebe chápat. Takže potom Vandana Shiva, která je velmi známá indická kritička a teoretička vědy, ale taky environmentální a feministická aktivistka, tak ona volá po takové vzájemné toleranci mezi různými znalostními systémy, protože ona to do toho zahrnuje i různé domorodé a tradiční znalostní systémy, které vlastně s tou západní vědou úplně nekorespondují, a volá po jakési toleranci a vzájemném obohacování se. Ona se vymezuje vlastně proti té dominanci toho jednoho typu znalostního systému, který v současné době existuje, ta dominance. No a co se mě dostal do ruky jako jeden sociologický článek z poslední doby, ten byl moc pěkný, kde vlastně ten autor, nějaký australský autor, zhrnoval, že opravdu jako hluboko, máme už celkem slušné vědecké poznání, když ne úplně dostačující o klimatické změně. Zatím to nevede k tomu, že by vlastně se staly ty zásadní změny v ekonomii a ve společnosti, které by nám zajistily vlastně ještě tu jaksi akceptovatelnou úroveň té klimatické změny, že se bavím o těch 2 stupních, že jo, a které začínají říkat prostě, jako to věda jako taková není všecko, jako potřeba k tomu jako do toho zahrnout i nějaké hodnoty, kultivovat nějaké hodnoty a tam se vlastně tento konkrétní autor odvolává na křesťanskou etiku, ale samozřejmě ty hodnoty v rámci různých náboženství a různých kultur mohou být různé, ale určitě mají vždy nějaký společný základ. No a na závěr jsem si dovolila citát Einsteina, který myslím, není třeba ani komentovat. Děkuju.